Chceš to taky? OK. Tady bude chvíli trvat, než se dostane na ty váhy. Ale to vůbec ničemu nevadí. To je vždycky to nejdelší tady. Ale takže teďka 2 těžký, nějaký 6 až 8 páček, cca. Já se stále musím dostat na nějakou určitou svoji váhu, kdy vlastně ano, teď se musím dostat na tu určitou váhu, kdy vlastně pracovní série začne u mě u 40 a pak budu zvyšovat vlastně. 40 už je pracovní série, uvidím podle síly, jak to dopadne, no. Buď 42 nebo 45. OK. Bruš. Já váhově se trošku někde jinde, trošku níž. Ale říkáme, já si to jenom odzkouším a jdu vám vždycky. Tohle je pracovní teda, nebo co to je? Já si dám teďka pracovní. Kolik teďka budeš? 35, pak 40. Ne, to je dobrý. Chceš to? Co jsi měl za jídlo? Co jsi měl za jídlo před tréninkem? Ale kašu jsem si dával. Jo? Rýžovou? Kolik gramů? Ale tam 70 gramů, 40 protein, 10 arašidák a 70 ovoce. Takže jsem tam pátnul. Já jsem stával dneska později, víš? Já jsem včera se dělal rozhovor, koupil jsem si úplně zoru, víš? Co jsi hrál? Ghost of Oil Take se to jmenuje. Včera to vyšlo, ale tak jsem to včera pařil do 1 do rána. V kolik jsi stával dneska? 2000 jsem to dělal. Jo, ale v kolik jsi stával dneska? Já jsem budil 8:40 a ostal jsem 9:30. Tak jo. Kolik opáček? Ale teďka 5. Pač. Raz. Už. Tři. Pomalej dolů, žádná pauza nahoře. Už. Bez pauzy dolů. Už. Pojď. Pojď zaber. Už. Dobrý. Fuj.
Budeš nechávat nebo budeš navyšovat? To se navýšit ještě. Kristy už je raději trošku dál, protože Honza to posledně házel přímo pod nohy Kristy. Kdybys to viděl. Tak víš co, já tím, že jsem zdravotník, vole, tak pak to vole vím. Tak bys to dokázal ošetřit, co? Vím, co by mě pak přikalo, víš. Ještě mě začalo ve vole, že jsem zlobil obě nohy. Takže ne. A tak Honza se to nebojí. Honza se toho nebojí. No tak to ne, prostě. Ale Kristy taky ne, ona si sedla přímo sem, víš? No je zvyklá. Nemá strach. Máš nahoře pauzu? Mám to tam tak. Máš tam pauzu, jo? Já to mám vždycky pauzu třeba vteřinu, vždycky se pořádně nadechnu a pak jedu zase stupnu. OK. Ale mě to celku jako i dění, víš, takže. No radši právě ten multipress v tom, že vlastně soustředím se na tu techniku celkově, ale jenom na ten push a pak jedu do mrtpláče si třeba dám. Do mrtpláčka ještě víc nebo tak, ale. Já si myslím, že to ještě procítíme dobře. Cože? Já si myslím, že to ještě procítíme dobře dneska. Dneska určitě. Ale tě poprosím, že jak si pojedu, takže bys dal. Chceš nahodit za lokty nebo za... Za lokty. Za lokty, jo? OK. Tak počkáme, jo? Poš! Pojď. Raz. Pojď. 2. Pojď, zaber. 3. Pušuj. Pojď, ještě můžeš. 4, pojď. Pojď, zaber, kámo. Nebo něco, tak mě nejvíc vyhovuje, fakt vycvičím úplně sám. No jasně. Protože se s tím nebavím, nikdo na mě nemluví a proto střílám ty fitka. Protože jak tam znám víc lidí, tak už tam nejdu. A potřebuji prostě vypnout na tu hodinu. Tak co si budem, kámo, nejlepší je prostě cvičit sám, no. Ve dvou musíš mít dobrýho sparinga, ve třech to nemá smysl. Mi jednou psali 2 lidi, že by chtěli se mnou na trénink, jakože by byli 2. To se nedá. 2 lidi na jedno. Dlouhý pauzy a já jsem to zkoušel několikrát. Jako mohl bych na tom vydělat, ale ten člověk by neměl efektivní trénink. Což není jako optimální. Já tomu stejně nerozumím, tak je to jedno. 5. 6. Pušuj. 7. Pokračuj. 8. Pojď. 9. Pokračuj, ještě můžeš. Pojď. 10. Ještě jeden aspoň. Puš. Jo, stejně obsazený to je. Maximálně, že bychom ho vyhodili. Tak můžeme to udělat. Mohli bychom, že? A ještě nějaký jiný čas pres tady není, protože já jsem ho tady jel posledně, tak mi nějakým stylem... No, asi si to špatně pletu s nějakým jiným strojem někde jinde ve fitku, takže teďka nevím, jestli jsem to tady procítil dobře, ty asi dobře, ne? Ale... Tak, jdem na to. Zase kontrola. Raz. 2, to je ono. 3. Dělej. 4, super. 5. A ještě můžeš. 6. Poslední 2, pojď. Raz. A ještě jeden. A pomalu dolů, pomalu. Tu si tlačil ty dolů. Ono namotivuje, tak klidně. Ale vole, já tím, jak prostě trénuju lidi, vole, tak se dívám jenom na to tempo. A přidávám nebo vynám, že ty tu silu tam máš, vole. Mě můžeš nadávat klidně. 7, 8, 9, 10. Ach, jo. Ale víš co, takhle, vole, když skončíš každou sérii, tak ti říkám, že ti to posune prostě nahoru, vole. Díky.
Víš zač, jsem tě úplně kolik. Teďka pojedeme ty upažování ceserky pod ladnicí. Kontrolovaně a pak bychom teda dali ruce. A to tak hezky vyjde přes tu hodinu. Máš tam kardio?